Je teď doba na to bavit se o zkracování pracovního týdne? Pandemie je v tuhle chvíli velmi závažná věc, ale v momentě, kdy ji zvládneme, tak se vlastně nadechneme, rozkoukneme a zjistíme, že tu máme digitalizaci a automatizaci. To nám kompletně překope ekonomiku a trh práce. Zjistíme, že klimatické změny a s tím spojené problémy nezmizely. A zjistíme také, že nám velmi stárne obyvatelstvo. To znamená, v popandemické situaci, za předpokladu, že se z toho velmi rychle dostaneme, tady budou mít tři mnohem větší problémy. A ty dohromady v podstatě způsobí to, že z České republiky se může v několika málo letech stát rozvojová země. Jak tomu pomůže třeba to zkrácení pracovního týdne? No, zkrácení pracovního týdne pomůže celé té situaci v tom, že my budeme mít stále méně práce pro lidi a budeme stát před rozhodnutím, jestli budeme mít velkou masu nezaměstnaných, nebo jestli práci spravedlivě rozdělíme mezi všechny, kteří mohou pracovat, ale budou pracovat o to méně. Aha, možná za méně peněz. Ne, tam musí být podmínka. Podmínka musí být, že nebude docházet ke snižování mzdy. Co ty firmy přiměje, aby tu zůstaly, aby nešly někam, kde ta pracovní síla bude levnější, kde budou daňové podmínky výhodnější, kde bude stát přívětivější, řekněme? Víte, že jsou to obrovské problémy, na které asi pravděpodobně nebudou jenom národní odpovědi, ale ta odpověď bude muset být celoevropská. Celá ta problematika daňových podvodů a daňových rájů je celoevropský problém. Zkrácení pracovní doby a čtyřdenní pracovní týden není něco, co teď Maláčová prosazuje od 1. ledna, ale je to ten cíl a ta meta, které chceme v řádu let dosáhnout. Neexistuje jednoduché řešení, je to věc na hodiny a hodiny diskuzí, ale ty změny nás čekají. A pokud ta debata bude tak plytká jako doposud a budeme se autocenzurovat a nebudeme vlastně schopni ty věci pojmenovávat, tak opravdu hrozí, že budeme za tím okolím, za našimi sousedy velmi zaostávat. Říká Jana Maláčová. Děkuji moc za rozhovor.